Šestá epizodka, pátá, byla velmi, velmi nebezpečná. Tady jsme utíkali skrz ty jatka a kostel, kde jsme viděli toho velkého tlustého špeka. Každopádně vítám a zdravím. A pokračujeme tam, kde jsme přestali. Takže jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Musíme najít tu cestu. Jo. Musíme najít tu cestu do toho. Máme další trofej, yes. Musíme najít cestu do těch dolů. Ale uvidíme, uvidíme, uvidíme. Máme teda doly. Zpětujeme asi nějakou cestu. Do toho jsme našli. Co je? Aha, jako vážně mě zraní takhle kaktus, jo. Tak to jo. Ne, prdíme na zvuk, ten si nedáme. Doly, ajajaj. Ty. Tohle to je zase něco jiného, dobrý. A Marta. To je snad jediný, o který furt slýchám každý, že to byl jeden z nejhorších bosů. Bojím, no. Ale co se dá dělat, každopádně jdeme tam teda, no. Dobrý den. Něco. Aha, samozřejmě. Ajaj. Obyšené. Jessica. Zprobuď se, ano. Ne, já tam nejdu. První dveře nikdy nejsou dobrý. Můžem sem? Tak jdeme sem, tady to vypadá líp. Výborně. Dáme kameru, ať něco taky vidíme. Ale mám lehké... What the fuck? To čo mělo být? Tak moment, moment, tady máme... Hello there. Americká vlajka, tak to je vždycky... tak toho vidím teda opravdu hodně. I americká vlajka je vždycky základ. Ale... OK. Vůbec nevím, odkud jsem přišel, odkud už ne, jo, takže... Jo, tak tady jsme to trošku... Tak to nebudu hledat tuhle hru. OK. Jo, mě potřeba nějak... Co to tam bylo? Tam něco bylo, já jsem to viděl moc dobře. Nevím. Absolutně nemám ponětí, takže... Tady nic. Jo, tady se to zavřelo, takže my jsme pro mě zpátky. Kdybych řekl někdy, že se nebojím, tak lžu, ale... Tady furt něco vibruje. Tak, je jako bomba, že máme tady další dveře. Ale... Teda... Jo, tady už nemůžem. Tady jsme spadli. Tak zkusíme další dory číslo. Tady pro mě někde budou schovaný ty písmenka a takovýhle. Ty nápovědy samozřejmě, jak jinak. We are loved. God, fate a Christ. Výborně. Tak zkusíme tady dory. Tady je krev, tady se mi už teď nelíbí.
Aha. Jasně. Já jdu na světlo. Světlo je základ, to si pamatuju. Tak, oni mají baterku. Výborně, to jsme zvládli, to jsme zvládli. Tak, kde byl ten projektor? Tam do toho projektoru samozřejmě musíme dát ten papír. To je jasný. Jasně, to musíme dát do toho. Moment, moment, moment. Takhle. Moment, tak moment. Tak, moment. Co mi... Jo, tady je ta jedna. Jasný. Takže já potřebuji. Ještě kousek. No to je dík, tak to mě napadlo taky. Tak moment, jak to, jak, co je blbě? Dolů, jsem trošku... Já nic nevidím, bože. Já musím možná trošku... Trošku jsem asi dobře, ale musím možná blíž k tomu. Tak, a co teď jako? Unforgivable. OK. To je fajn. A co teď? Jestli tady bude něco, co se... Co já se teď poseru. Tak uvidí. Protože vždycky to tak je, takže mi neříkejte, že to teď nebude. A nebo zkusíme ještě jednu věc. Tady jsou taky dory, dobrý. Run forest run, vždycky běžte. Co to bylo? Počkej, můžu na exit? Nemůžu. Já se bojím použít... loket. Ty kráso! To, co mělo být. Počkej, počkej.
Tohle mi nedělej, brácho. Tady je nějaká disketa. Počkej, tady budu muset něco přemístit, si myslím já osobně. No jasně, ten stůl. Ne. Však ty nikdy nejsou... I'm back here. No tak to já se ne... Jo, počkej, to jsem... Ne, chobotnice. What the fuck? Tak, tady jsem... Tady je nějaký velký špatný most. Nevypadá moc bezpečně, teda musím říct. Ale to mě úplně jako extra netrápí, poněvadž i tak je to velký špatný, každopádně tak tady asi ne. Ticho tam. Tam něco proti nám bu... OK. Jo, přesně takhle. Přesně tohle se nemělo stát. Každopádně dobrý. Školu jsme teda prošli. Ne, neptejte se mě, jak jsem... Trošku jsem se jako tam trošku stříkl do trenek, takže... Ale tak, to se nedá s nic prostě dělat. Ne. Tady ty koleje, ty krása. No, dobře. Protože tady jsou kobylky. To vypadá jak šipky, když proti mě lítají. Pojď. Hlavně nepadej. Pád do tmy. To nebylo dobrý, to bylo velký špatný. OK. OK. What the fuck? Ne. Nasiď na mě. Co to je? To vypadá jak z Hellboye ten, co měl nádor. Kdy Hellboye, jsem myslel, že to je maličký. To ne, to. Co to je, sakra? Pád do tmy, no, to se bude jmenovat. Yes, kamera běží, to je nesmrtelná teda, ale... Počkej, teď kudy tudy do Bohorova. Zase, ne, podél potoku nejdu, na to zapomeň. Potok nikdy. No dík, tak to už. Tak moment, to se tady budem šplat nahoru. Hlavně žádný chycení ze zadu. Jinak uvidíš. Skoč, pať. Výborně, Blakeu. Blake to dokázal, to je důležitý.
Tady slyším ty pozvuky, ale já se budem otočit, takže... Dobrý, za mnou nikdo nej... Vždycky se jenom nesmíte ztratit a jít obráceně, no samozřejmě. Tak, výborně, výborně, výborně. Nějaký kus zase jsme udělali, ale... Já jsem se lek. Smeagol! To nebyl asi Smeagol. Co to bylo? To asi nebyl úplně Smeagol. Sice Smeagol je občas kamarád, ale... Kdyby až takovej... Počkej, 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 jak to jako... No jasně, pojď, tam bych se určitě zrovna vešel. Co když tady zůstanu, tady se mi... Čáru obráceně. No, samozřejmě. Tak, hele, hele, vždycky dopředu, vždycky dopředu, nedívejte se zase vůbec. To není úplně dobrý nápad. Ne, nebudu si dělat za sebe. Počkej, počkej, kudy. Ty krásu, tam něco bude, tam něco na mě vybavne. Vzhledem k tomu, že to... Už je takhle docela jako OK, strašidelný, takže... Tak, každopádně, dobrý, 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 dobrý. Hele, my musíme pryč z tohohle místa. Tudy, nebo tudy? No, tady nějaký gámen, tomu moc... To nějak nevěřím. Tudy a nahoru, ne? No tak, ani zlatý brasel. OK. Takže, kudy? Jestli mi někdo řekne, že jsem tady měl někdy vylíst, tak ať mi ten borec ukáže, kudy. Tudy? Když to mě nemůže pustit v životě, tohleto. Nějaká jiná jeskyně? Tak moment, hele, teď se nedívejte, jestli se otočím a něco tam bude. Tak vám rovnou říkám, že se tady poseru na místě. No, tak to asi nepůjde. Tak moment, můžeme se plazit. Už nemám jenom baterku třeba, ta by možná byla o něco lepší pro mě. Protože já jsem fakt jako zmatený teď kudy tudy do Bavorova, jo. Moment, moment. To musí dávat smysl ta, tahle cesta. Ono to... Možná smysl dává. Sice nevím úplně jaký, ale my se s tím poradíme. Co může na té hře být těžký? To je pohoda. Tak moment, já to zkusím tady proběhnout. Dobrý. Já si myslím, že tady víceméně jsem dobře. Ale... Jo. Tak tudy ne. Tady není nějaká ještě jiná cesta. Sakra, já nevím, já jsem zmatený jak polární včela teď. Když vám... Ne, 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 ne. Standby, no, tak tudy ne, to jsme přišli. Takže tady určitě je tohle dobrá cesta, ale kudy tudy? Tudy, tam se přece nemůžu životě vlíst. Tam jen teče voda. Takže tohle na mě neskouší, že musím tudy.
jako po téhle větvi? OK. No, nebudeme se ptát, zkusíme to. To mě ani nepustí, ale blbá větev. Tudy, dobrý, tak. Tak, moment, vyměníme baterku. To je základ. Moment, tak to se jenom bugnu do skály, to není úplně to ono, co jsem potřeboval k životu. Tak dámy a pánové, tady já opravdu nevím. Počkej, to si kleknu, já potřebuji normálně vstát. Tak já nevím. Hele, to nebude tady, to je nějaké divné tady. Já bych chtěl třeba lepší denní světlo nebo něco, ale to asi bych možná opět chtěl trošku moc. Proč ty neumíš se jako líp skákat? Prostě sundej tu kameru. Ono tady možná začne jako do té doby. Tudy. Já bych prostě čekal, že kudy jinudy. Ne, žádný bugnutí zase. To už tady bylo několikrát. No, výborně, už jsme se bugli. Já nevím, lidi, tak tady jsem opravdu zmaten. Tak. Tady nevím, tady se možná budu muset nějak inspirovat trošku něčím jiným, protože zase nechci zbytečně, tak mi procházejí baterky a všechno. Tady jsme se dostali tou spodní cestou, jasně. Tady jsme lezli přes tu ztracenou kůru, ano. Když to zkusíme to vzít ještě obráceně, pokud nic, tak já to vypnu. A v příští epizodě budeme pokračovat přímo tam, jestli jsme byli správně samozřejmě. Proto nic. Já totiž nevím, kam ta teče voda. Kam ta teče voda, jo? Wow, OK. Děláte se srandu, my jsme měli jít celou dobu sem. OK. My jsme měli celou dobu jít sem, takže dobrý, zbytečně jsme se tam zasekli. Co to bylo? Hele, tady je dopis. Každopádně dobrý. No, je tady nějaký troll. Každopádně, já si myslím, že možná tady to se necháme na příště. Tudíž, máme tady Savex. Šestý epizod se s vámi rozloučím. Dneska jsme teda proběhli ty doly. Tu cestu jsme nějak udělali. Dostali jsme se až sem. Tady to vypadá jak nějaký nebezpečný doupě. Byla tam zmínka o té... úplně mi to samozřejmě vypadlo. O té svinuše.
Martě, tak jsem zvědavý, jestli to byla ona, nebo kdo to byl s tou velkou špatnou kosou, nevím, každopádně to je jedno. Já vám děkuji za sledování, možná tady ta epizodka bude lehce kratší, doufám, že to pochopíte, že vám to extra nebude vadit, každopádně pokud se série líbí, podpořte odběrem, komentem, lajkem a příští epizodu se budeme pokračovat zde, to už bude 7. epizodka, lidi mějte se a čau čau čau.